církví. Vážení přátelé, na první pohled to vypadá tak, že na jedné straně jsou církve, které usilují o přidělení peněz a nemovitostí od státu, a na druhé straně nepřátelé církví, kteří jim nechtějí dopřát vrácení údajně ukradeného majetku. Chtěl bych vás ujistit, že tomu tak není. Překvapilo mě, když jsem se nedávno dověděl od velmi dobře informovaného člověka, že dokonce ani Řím není nadšen úsilím zdejších biskupů a části poslanců přidělit zdejší římskokatolické církvi vysoce přes 100 miliard korun v penězích a nemovitostech. Vědí tam totiž, že to ještě dál zhorší její pověst a že nemá dost kvalifikovaného personálu na správu takového majetku, což může vést jeho vytunelování. Ale jsou tu ještě další zajímavé informace. Když začala jednání o takzvaných restitucích církevního majetku, bylo pozváno všech 21 u nás registrovaných a akreditovaných církví a ostatních náboženských společností. Jak víme z médií, dohoda byla uzavřena ze 17. Je tomu tak proto, že 4 menší náboženské společnosti, například křesťanské sbory nebo novoapoštolská církev, peníze a pozemky od státu nechtějí. Měli dost odvahy říct ne. Nechtějí se nechat koupit. Osobně znám duchovní z několika dalších církví, například z Československé husitské, starokatolické a od baptistů, kteří také vidí politiku tzv. Restitucí kriticky. Církve pochopitelně pro svou činnost potřebují prostředky, to nikdo nepopírá. Navrhovaný zákon však má z církví udělat podnikatelské subjekty. Římskokatolická církev, k níž se dnes hlásí pouhá desetina obyvatel České republiky, bude firmou na úrovni ČEZu. A navíc konečné rozhodovací právo nad tak mohutným objemem majetku má zahraniční politický subjekt, jímž je Svatý stolec, nebo nepřesně řečeno Vatikán. Vedení 17 církví fakticky usiluje o návrat do pozice, již měly církve před vznikem Československé republiky, jak už tady zaznělo, kdy mohli z výnosu svého majetku financovat svůj provoz. To jim však znemožnila již pozemková reforma z roku 1919. Nový stát pokládal za správné garantovat svobodu vyznání, ale zároveň omezit bohatství a moc církví. Dnešní snahou o faktický návrat před demokratické poměry se církve ocitají nejen v rozporu s demokratickým a světským charakterem státu, ale také v hrubém rozporu s tím, k čemu se sami hlásí. Již starozákonní proroci se horlivě zastávali chudých a přistěhovalců proti držitelům moci. Když se na samém začátku novozákonní éry Maria dověděla, že se má stát matkou Ježíše, zaspívala podle Lukášova evangelia hymnus, ve kterém jsou i tato slova o Bohu. Mocné svrhl z trůnu a ponížené povýšil, hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. A Ježíš sám také v Lukášově evangeliu jasně říká, blahoslavení jste vy chudí a potom běda vám bohatým. Apoštol Pavel takto charakterizuje ve druhém listu křesťanům v Korintu své dílo a dílo svých spolupracovníků. Osvědčujeme se jako boží služebníci ve veliké vytrvalosti, v souženích, nedostatcích a úzkostech, jako trestání, smrti však unikající, jako zarmoucení, stále se však radující, jako chudí, avšak mnohé obohacující, jako nic nemající,
a přitom všechno vlastnící. Křesťanství na svém historickém začátku nejen stojí na straně chudých, ale bylo hnutím chudých a neprivilegovaných vrstev Římské říše. Prvním biskupem Říma po apoštolu Petrovi byl pravděpodobně Linus, který byl otrokem. V křesťanských dějinách byly vedle církví bohatých a podílejících se na moci vždy také církve chudé. U nás to byla raná jednota bratrská. Současní křesťanští myslitelé chtějí, aby křesťanské církve odolaly pokušení bohatství a moci, aby nepodporovali sociální darwinismus a antikristovskou ideologii moci a úspěchu. Jsem, vážení přátelé, přesvědčen, že církve u nás budou svobodnější a věrnější svému původnímu poslání, když se současnou podobu zákona o údajném narovnání mezi církvemi a státem nepodaří prosadit. Děkuji. My děkujeme za velmi zajímavý příspěvek. A s dalším příspěvkem, stanoviskem Hnutí za přímou demokracii k církevním restitucím, přichází po krátké technické pauze pan doktor Milan Valach.